zaměřujeme se především na tvorbu naturálních vín. K tomu používáme pouze hrozny, pouze z našich vinohradů. Proces probíhá přírodní cestou a bez průmyslových preparátů. Většinu vín nefiltrujeme. Jsme totiž přesvědčeni, že invazivní zásah, jako je filtrace, ubírá vínu jak na chuti, tak na vůni. Vinařství Sifany navazuje na rodinnou historii starou bezmála 500 let.